Vážení diváci, vítám vás u knihovnického okénka. Chtěla bych vám představit akce, které připravila Roudnická městská knihovna. Jako první bych vás chtěla seznámit asi s největší akcí, která bude trvat přibližně 6 měsíců a jedná se o akci, které jsme připravili k Mezinárodnímu roku světla. Letošní rok 2015 byl UNESCO vyhlášen jako Mezinárodní rok světla a my jsme připravili 3 soutěže. V tomto máme už velkou tradici, protože tyto soutěže už pořádáme, tuším, po 5. Jedná se o výtvarnou soutěž, o recitační soutěž a o fotosoutěž. Fotosoutěž je letos novinkou. Proč jsme si vybrali toto téma? Zdá se poněkud náročné, ale myslím si, že si každý z dětí může vybrat. Soutěž je určena pro základní a střední školy, nejenom Roudnické, ale i z celého Podřipska. Recitační soutěž se jmenuje Když světlo píše básně. A předpokládáme, že si vyberou recitující například známé písně kosmické od Jana Nerudy, který tuto básnickou sbírku psal v nedalekém Bechlíně. Druhá soutěž je to fotosoutěž, ta má název Dotek světla. Představujeme si, že nám děti nebo studenti budou odevzdávat snímky, kde bude zachycen východ či západ slunce, potom ty světelné zdroje, jako jsou elektrárny, vodní, fotovoltaické. No a třetí soutěž, ta je výtvarná a ta se jmenuje Budiš světlo. A tam v této soutěži jsou 2 témata. Výtvarná soutěž je inspirovaná portréty vynálezců. V letošním roce slaví významní vynálezci výročí, například Tesla, Edison, Einstein. Takže jedno téma budou portréty vynálezců a to druhé téma je návrh svítidel. Uzávěrka všech těchto 3 soutěží je 17. dubna 2015. Bližší informace vám řekne pracovnice našeho dětského oddělení nebo je naleznete na webových stránkách. Dále bych vás chtěla pozvat na výstavu, která právě probíhá na sále Roudnické knihovny. Jedná se o výstavu fotografií pana Stanislava Daniše, který vystavuje fotografie z ostrova Island. Nádherné snímky, zajímavá krajina, krásné snímky polárních září. Pan Stanislav Daniš v knihovně tradičně již připravuje přednášky a výstavy. Tato je vlastně první o Islandu a potrvá až do 6. března. Takže máte ještě spoustu času, abyste si tyto krásné snímky prohlédli. Je to krásná ledová krása, o sněhu si u nás můžeme nechat zdát, takže se můžete trošku ponořit do kráterů. Další zajímavou akci připravujeme již tuto středu, 18. února. Jedná se o besedy se spisovatelkou Ivou Procházkovou. Iva Procházková je spisovatelka, která píše hlavně pro děti a mládež, protože žila dlouhou dobu v cizině, píše jak v češtině, tak v německém jazyce. Její knížky jsou často oceňovány za knížku Myši patří do nebe. Získala prestižní cenu Magnesia Litera. Za další knihu, která se jmenuje Uzly a pomeranče, získala významné ocenění na Lipském knižním veletrhu. Paní Procházková ale v současné době píše i pro dospělé, píše scénáře a právě probíhá v televizi krimi seriál 12-dílný, ke kterému ona napsala scénář. Jmenuje se Vraždy v kruhu a čtenáři
možná četli její knihu, která vyšla koncem loňského roku pod stejným názvem. Děj této knihy vlastně předchází tomu krimi seriálu v televizi. Hlavní hrdinou je vlastně Ivan Trojan, známý český herec. O tom všem bude večer vyprávět od 17 hodin paní Iva Procházková. Ale ona přijde již dopoledne a máme připraveny dvě besedy pro žáky roudnických škol, pro děti z prvního stupně, a druhá beseda je určená dětem sedmých tříd. Ve stejný den a ve stejný čas, ale na jiném místě v dětském oddělení, proběhne kurz prstýnky z korálků, to znamená ve středu 18. února od 17 hodin, tentokrát v dětském oddělení. Nyní probíhá plesová sezóna, ženy se chtějí předvést a proto mají jedinečnou šanci, aby si vyrobili vlastní šperk. Kurs je určen ženám a dívkám, které jsou zručné, ale i těm méně zručným určitě pomohou mé kolegyně a výrobek se určitě dostaví a budou se moci s ním pochlubit. Ještě je volných několik míst, takže se zájemkyně mohou přihlásit. Kurs stojí 80 korun, v ceně kurzu je občerstvení a veškerý materiál. Od tohoto kurzu pro dospělé se vrátíme ke knihovnickým dílnám pro děti. Jednou za 14 dní v úterý probíhá v dětském oddělení nebo na sále knihovnická dílna. Ta, která vlastně bude nejdříve, proběhne 24. února a následovat bude o 14 dní později 10. března. Ta dílna se jmenuje Pečivo pro panenky, takže toho 24. února si děti vymodelují pečivo, kolegyně jim ho upeče a o 14 dní později si ho budou malovat. Takže bude to asi taková holčičí tvořivá dílna, takže zveme maminky s holčičkami, aby si vyrobili takovéhle nádherné zákusky. Březen již tradičně bývá měsícem čtenářů. V letošním roce bohužel máme smůlu, že první týden březnový jsou v našem okrese jarní prázdniny, protože vždycky první týden v březnu je týden čtenářů, knihovny pořádají spoustu akcí pro školy, knihovnické lekce, hlasité čtení. Bohužel v letošním roce to budeme muset posunout až na konec března, až se nám děti vrátí z jarních prázdnin. Nicméně v březnu se uskuteční spoustu dalších akcí. Tradiční knižní bazár zahájíme 9. března a bude trvat 3 dny od pondělí do středy od 8 do 18 hodin. Za malý peníz si zde mohou milovníci četby nakoupit literaturu, jak dětskou, tak pro dospělé. Hitem bývají detektivky, romány pro ženy a dívky. No a za 1 korunu si mohou potom nakoupit nějaký časopis. Takže ještě jednou, knižní bazár v přízemí roudnické knihovny bude probíhat od 9. do 11. března. 17. března bych milovníky cestování chtěla pozvat na přednášku Libora Drahoňovského. Přednáška se jmenuje Autostopem po severu Ruska. Libor Drahoňovský je známý cestovatel, etnolog, rád cestuje autostopem a on prožil v Rusku 2 roky. Ve svých vyprávěních seznámí návštěvníky nejenom s překrásnou přírodou na severu Ruska, ale také se starobylými městy, nádhernými kláštery.
protože on jezdil autostopem, dostal pozvání do rodin, takže bude vyprávět i příběhy obyčejných lidí a o jejich životě v Rusku. Také máte problémy s pamětí? Asi jako mnoho lidí, nejenom mladých i starších, často zapomínáte. Proto vám doporučím přednášku v Rovnické knihovně Trénink paměti. Protože si člověk nepamatuje víc věcí, chce to trénink. O tom, jak ten trénink probíhá, se můžete přesvědčit na přednášce Heleny Černíkové, která se uskuteční v Rovnické knihovně ve středu, ale pozor, tentokrát už od 15 hodin. Takže je učená nejenom seniorům, ale i všem, kteří si chtějí pomoci s tréninkem, aby věděli, jak na to a lépe si pamatovali. Tyto přednášky, trénink paměti, v knihovně probíhají každým rokem a tentokrát jsme změnili lektorku, takže i ti, kteří byli minulé, se mohou přijít přesvědčit, jak to vypadá na přednášce jiné lektorky. Další knihovnická dílna, březnová, ta proběhne už koncem března před Velikonocemi a proto budou děti vyrábět velikonoční věnec. Jedná se o jarní dekorace z větviček, které děti dostanou v knihovně, materiál také dostanou, pokud si přinesou vyfouklá vajíčka, budeme jenom rádi, ale ti, kteří to nezvládnou, vajíčka dostanou přímo v knihovně. Protože už jsem mluvila o Velikonocích, musím připomenout asi naší největší březnovou akci. Jedná se o velikonoční výstavu. Velikonoční výstavu v knihovně pořádáme již několik let a má veliký úspěch. My si vždy pozveme ženy, které něco umí, vypůjčíme si vajíčka z galerie Kraslic z Libotenic a na velikonoční výstavě se budete moci seznámit s výrobky z medu, šité dekorace, háčkované dekorace, medové perníčky, keramické výrobky s motivy Velikonoc a jara. Potom na chodbě budou ještě přírodní dekorace k výzdobě velikonočních stolů. Velikonoční výstava proběhne v knihovně dva dny, 30. a 31. března v pondělí a v úterý od 8 do 17 hodin. Doufám, že si z naší bohaté kulturní nabídky každý vybere, co ho zajímá. A z knihovnického okénka se loučí vaše knihovnice Lenka Ječná.